Odpoledne plné pohádkových písniček, tance a zábavy si pro místní děti připravil klub česko-francouzského partnerství v Lužicích. Ten mikulášskou besídku pořádá pravidelně, avšak letos se rozhodl program lehce pozměnit. My dneska pořádáme již naši tradiční akci, která úplně na začátku měla název S Mikulášem do Francie, proto jsme ji nechali tento název a letos jsme si řekli, že zkusíme trošku jiný program než býval a pro děti jsme připravili čertovskou diskotéku a samozřejmě s mikulášskou nadílkou. A součástí toho programu je i výška, konala se i letos? Ano, i letos byla projížďka na kole, trošku jim to zkomplikovalo blátivé prostředí, ale myslím si, že si poradili a pokud mám informace, skupinka asi 13 nebo 14 cyklistů se vydala z Lužic do Mikulčic, do Moravské a Prušánek a v Josefově měli takové zakončení s občerstvením. Dnešním večerem provází DJ, mohla byste nám ho představit? DJ je Jara Turek, je to člen klubu česko-francouzského partnerství a je aktivní člen a vždycky, když může, i se svou rodinou pomohou s ubytováním našich francouzských přátel. V Lužické Sokolovně na děti čekal program vskutku pekelný. Vyřádit se mohli na diskotéce, kde si zatančili na písničky z pohádek a filmů a nechyběly tu ani zábavné hry. Vrcholem programu ovšem bezesporu bylo recitování básníček Mikulášovi za sladkou nadílku. A protože jsou v Lužicích samé šikovné děti, odnesli si všechny vytouženou odměnu. Mikuláš je hodný pán, naši jede, naši pán. A lopi v blamboli, do tato vybačkuje, to bych chtěl ještě víc, ne to jste, za to nic. My máme v Lužicích jenom hodné děti, ty zlobivé, ty už si dávno odnesli čerti v úterý a dneska tady jsou jenom samé hodné děti. Mikulášova slova může potvrdit také čert, který tu navšepevně dohlížel poněkud netypicky zhora. Ano, asi už tušíte, že je řeč o pekelném DJ Jarovi, který se toho nebál a pouštěl kromě filmových hitů i ty největší diskotékové pecky. Pro dnešní diskotéku nebo respektive pro jakoukoliv dětskou diskotéku si člověk připravuje všechno a nic, respektive ono v podstatě není nic speciálního, co by si člověk připravil, protože vždycky přijde nějaké dítě a přeje si něco speciálního, takže víceméně jsem se snažil připravit úplně všechno, aby kdo co přijde, tak abych to měl a abych zahrál komu co chtělo. Přece jenom sice malinko jsem se specializoval na ty věci z pohádek, protože je to dneska mikulášská, jakoby čertovská, takže spíš takové věci jsem se snažil. Vy jako všeznalý čert, co soudíte o lužických dětech, jsou hodné nebo půjdete dneska do pekla s prázdnou? Obávám se, že dneska půjdu do pekla s prázdnou, protože ani není možné, kolik je tady hodných dětí. Nadcházející sváteční čas má největší kouzlo zejména pro děti. A není pochyb o tom, že v Lužicích se jim o zábavu postarat umí a nezapomínají zde na to, aby pro ně nachystali co nejvíc magických zážitků. Mě tady dneska nejvíc bavilo tancování. Jak se jmenuješ? Miloček. A jak se ti tady dneska líbilo? Hezky. Co tě nejvíc tady bavilo dělat? Tancovat nebo si hrát? Mě baví hrát si. A řekni mi, už si napsal dopis pro Ježíška? A co jsi tam napsal, co bys si nejvíc přál? Že zásobovací Teslu a hasičskou knížku. Řekni mi, těší se na Vánoce? Já. A už máš přichystaný dopis pro Ježíška? Je, on nesl. A co bys si tak nejvíc přál na letos k Vánocům? Plakací panenku, flétnu.